Hezký den, vítejte na mobilnet.cz, mé jméno je Michal Pavlíček a v dnešním videopohledu se podíváme na mobilní telefon Huawei Ascend G700. Jedná se o telefon střední třídy s cenovkou okolo 6,5 tisíce korun, který nabízí 5-palcový displej, 4-jádrový procesor se 2 GB RAM a také samozřejmě operační systém Android. Vzhled modelu Ascend G700 je poměrně klasický, výrobce se omezil od nějakých výstřelků či extravagancí a můžete si jej tedy na první pohled splést s mnoha jinými dotykovými telefony od různých výrobců. Když se podíváme kolem dokola, telefon opravdu na žádné straně nemá například nějaké vzorování či specifický tvar, který by ho odlišoval od ostatních. Přejdeme tedy k rozměrům telefonu, které na výšku činí 142,5 mm, na šířku 72,8 mm a tloušťka telefonu činí v celku příjemných 9 mm. Na druhou stranu zde máme 5-palcové zařízení a tyto rozměry jsou už poměrně velké. Pro srovnání můžeme použít už tak poměrně velkou Xperia Z od Sony, která je ale v každém ohledu o nějaký ten milimetr, případně desetinu milimetru menší. U řeči čísla zůstaneme, neboť doplníme samozřejmě hmotnost, ta činí 155 gramů. Opět je to na plastový telefon poměrně dost, skloněná Xperia Z váží zhruba o 10 gramů méně. Prohlídku telefonu začneme na čelní straně, které vyvodí velký 5-palcový displej, kterému se ještě dostaneme. Na displejem se nachází čelní kamerka, ta má mimochodem rozlišení 1,3 megapixelů a dokáže také nahrávat video v HD rozlišení. Její schopnosti jsou opravdu poměrně solidní, obraz je plynulý, netrhaný, i barvy jsou vcelku věrné, takže její použitelnost hodnotím určitě kladně. Nad logem výrobce se nachází reproduktor pro hovory, nechybí také čidlo okolního osvětlení či čidlo přiblížení. Přesuneme se pod displej, kde se nachází trojice senzorových kláves, klasická šipka zpět, domeček a tlačítko vyvolávající kontextovou nabídku. Kompletní trojice je podsvětlená a můžete si nastavit také vibrační odezvu, která je přeměřená, nerušivá, ale dostatečně silná na to, abyste si byli jisti, že telefon úkon zpracoval. Můžeme si povšimnout, že boční strany, kterým se záhy dostaneme, mírně přesahují přes okolí čelní strany. To znamená, že pokud telefon položíte displejem na podložku, na stůl či kamkoliv jinam, měl by být částečně chráněn proti poškrábání či jiným oděrkám. Na bočních stranách začínáme na té pravé, zde se nachází malá zdířka pro odklopení zadního krytu. Na opačné straně se již nachází tlačítko k odemykání, to je umístěno velmi vhodně na pravé straně a přímo na palec pravé ruky. Za toto tady Huawei rozhodně chválím a nelze mu upřít tedy snahu o pohodlné ovládání. Přejdeme na horní hranu, kde se nachází pouze 3,5 mm jack konektor, rovnou tedy na levou stranu, zde již je kolébkové tlačítko regulující hlasitost, jeho zpracování opět hodnotím více než pozitivně, stejně jako v případě odemykací klávesy se pohodlně ovládá, je navíc odlišena poloha nahoru a dolů, nespletete se tedy jako na některých jiných telefonech, například na HTC One hrozí, že stisknete střed tlačítka, případně opačný pol, než chcete, zde to rozhodně nehrozí, protože zde je jasně patrný hryb, jak viditelně, tak hmatově. Žádné další prvky se již na levém boku nenachází a my se proto můžeme podívat na spodní stranu, kde se kromě micro USB konektoru s typicky asijskou opačnou orientací nachází ještě také mikrofon. Nacházíme se nyní na zadní straně telefonu, která je vyvedena z měkčeného plastu. To má hned několik výhod. Jednak je to příjemné na omak a telefon vám také nehrozí, že by z ruky vyklouzl, jak se může dít u nějakých jiných telefonů. Měkčený materiál je také výhodný v tom, že se rozhodně jen tak nepoškrábe a odolá zubu času lépe než některé kovové či skleněné či materiály z obyčejného plastu. Na zadní straně se nachází logo výrobce, 8-megapixelový fotoaparát s přisvětlovací LED diodou, automatickým ostřením, ale o fotoaparátu ještě bude řeč později v části se softwarem. A v rámci zadní strany ještě můžeme zmínit určitě hlavní reproduktor. Ten se bohužel u Huawei moc nepovedl, neboť má takový plechový zvuk a spíše chybí hloubky. Na nějaké velké poslouchání to rozhodně není. Navíc, když telefon položíte na desku, tak se stane, že samozřejmě utlumíte veškerý zvuk a už příliš není slyšet. Na druhou stranu můžeme alespoň ocenit, že je dostatečně hlasitý, což se hodí určitě pro vyzvánění.
Málem bychom zapomněli, že i na zadní straně se nachází ještě další mikrofon pro nahrávání videa. Když jsme na zadní straně, můžeme si odklopit zadní kryt a podívat se, co se skrývá pod ním. Samozřejmě i zde baterie, ta nabízí kapacitu 2150 mAh, což s ohledem na velikost telefonu rozhodně není nijak moc. Telefon nabízí 5-palcový displej, který je poměrně velkým žroutem a takto relativně slabá baterie ho udrží v chodu při střídmém používání, kdy sice budete online, ale omezíte se spíše na čtení e-mailů, několik málo hovorů a například zhruba hodinu poslechu denně se dostanete na 1,5 denní výdrž. Co si to znamená, že více jak jeden den s vámi telefon prožije, ale u druhého dní už musíte počítat s tím, že byste s sebou měli mít nabíječku nebo dvoudenní výdrž, už znamená značné kompromisy při používání internetu. Nad baterií se nachází slot pro paměťové microSD karty a vedle pro SIM kartu. Zde vypíchnu, že Huawei použil ještě klasickou SIM kartu běžné velikosti, není tedy potřeba ořezávat na typ microSIM, případně nanoSIM. Trošku zamrzí, že jak SIM karta, tak paměťová karta se dají vyměnit až ve chvíli, kdy vyjmete baterii. S tím se ale už nedá nic dělat, Huawei zvolil tento způsob. Takže pro uživatele, který často mění SIM karty, se tento telefon rozhodně příliš nehodí. Vraťme se na čelní stranu a pojďme se podívat na chloubu telefonu, kterou je samozřejmě display. Display nabízí úhlopříčku 5 palců a rozlišení 1280 na 720 pixelů. Výsledná jemnost tedy šplhá téměř 300 pixelů na palec, konkrétně se jedná o hodnotu 294. Takže se nemusíte bát, že byste měli nějaký neostrý obraz, či případně jste viděli jednotlivé pixely. Ty možná najdete opravdu při podrobném zkoumání na fontu písma, nicméně musím říct, že jemnost na tuto uhlopříčku opravdu bohatě postačuje a netřeba tedy Huawei kritizovat, že u tohoto telefonu nasadil HD display na místo Full HD, které možná někteří z vás čekali. Display se také povedl po stránce pozorovacích úhlů či čitelnosti na ostrém slunci. Vděčíme za to nasazení IPS panelu, který patří těm lepším IPS panelům a úplně bez pochyby se vyrovná těm dražším telefonům. Jak si můžete povšimnout, pozorovací úhly jsou velmi dobré, zde nám to samozřejmě trošku zkresluje kamera a také osvětlení. Nicméně, pokud budete například někomu něco ukazovat, může stát z velkého úhlu a stále uvidí displej čitelný a jasný. To samé platí o používání telefonu venku, není potřeba si telefon zastínovat proti sluníčku, abyste si například přečetli příchozí SMS zprávu. S displejem souvisí také jas, ten můžete regulovat vy sami, případně v nastavení naleznete automatickou regulaci, která funguje velmi dobře a telefonu můžete věřit, že vám nastaví takové osvětlení, které bude v dané chvíli potřeba a nehrozí nějaké vyplavování očí, například v noci, kdyby telefon váhal nad tím, zda jas zvýšit si či snížit. Display je, by měl být chráněn také tvrzeným sklem, bohužel nejedná se určitě o Gorilla Glass, ale zřejmě nějaké jiné tvrzené sklo. Display se ještě na chvíli pohasneme a dostaneme se ke konstrukčnímu zpracování telefonu. V diskuzích se můžete dočíst a sami jste nám to dávali vědět, že telefon se po pár dnech či týdnech rozvrzá, především jeho zadní kryt. My máme celonový kousek a zatím jej používáme 2 týdny. Můžu říci, že zadní kryt určitě nevrže, aniž ho promačkám, stisknu telefon, tak žádného vrzání se nedočkáme, byť je telefon celý plastový, což by někomu možná mohlo vadit. Huawei ale vzhledem ke sražení ceny se uchýlil k plastům, ty jsou ale zdá se poměrně kvalitně zpracované a můžeme tedy soudit, že dosti záleží na kusu, případně přímo na zemi, ze které telefon pochází. Náš kousek tedy za konstrukční zpracování vyfasuje jedničku, protože je není mu prakticky opravdu co vytknout. Ještě než se dostaneme k samotné softwarové části a tomu, jak Huawei odladilo kompletní prostředí, nezapomeneme se ani podívat do prodejního balení, které tady už nějakou dobu leží. Jak si můžete povšimnout, krabička je poměrně malá, což věští jediné. Huawei se v příslušenství nějak zvlášť nepředalo. Všechno, co dostanete, se nachází ještě v této menší krabičce, kterou si teď nyní otevřeme a rozbalíme. Nachází se zde samozřejmě koncovka nabíječky, celá klasická, malinká, snadno přenosná, kdyby asi nikdo nic jiného nečekal. Klasický USB kabel, který slouží pro propojení s počítačem a samozřejmě nabíjení. A poslední část příslušenství je lépe vytahovat z druhé strany, neboť
pokud to nemá dlouhé prsty, protože já nemám, tak se tam nedostane, ale jak jste jistě tušili, tak se jedná o sluchátka, ty jsou fakt velmi obyčejná, pecková a jejich kvalita reprodukce není nijak dobrá, takže pro poslech hudby rozhodně doporučuji zainvestovat do vlastních sluchátek. Tyto se hodí díky mikrofonu na kabelu, například jako handfree do auta, případně pokud potřebujete mít volné ruce. Kromě návodů se už krabice nic dalšího nenachází, tím pádem se nedočkali jsme se například, já nevím, paměťové karty, případně druhé baterie. Příslušenství je tedy velmi klasické, jak jsme u většiny telefonů poslední dobou zvyklí. V úvodu softwarové části se nejprve podíváme na to, co telefon ukrývá pod kapotou a co tady celý přístroj pohání. Jedná se o 4-jádrový procesor od MediaTeku, který nabízí takt 1,2 GHz. To je poměrně klasické vybavení telefonu střední třídy, především pocházejících z Číny. Rozhodně, co je nadprůměrné, je operační paměť RAM. Huawei sáhlo po 2 GB, můžeme se tedy rovnou podívat. Jedná se o opravdu nadprůměrnou kapacitu a po spuštění, respektive po nějakém základním běhu, většinou zbývá ještě 1,4 GB volné operační paměti RAM. Nemusíte se tedy rozhodně obávat, že by vám scházel prostor pro spuštění dalších a dalších aplikací. Telefon bude opravdu svěžný, co si za malou chvilku ještě ukážeme. U řeči čísel ještě zmíníme interní paměť, která nabízí 8 GB, nicméně počítejte s tím, že po zakoupení telefonu a jeho prvním zapnutí se dostanete na hodnotu zhruba 5 GB. Tato velikost už není nijak dělená a můžete ji teoreticky využít celou pro aplikace. Nyní už přejdeme k samotnému prostředí, který obstarává operační systém Android ve verzi 4.2 Jelly Bean. Nicméně Android by zde možná někteří méně znalí uživatelé nemuseli poznat, neboť Huawei používá svou masivní nadstavbu Emotion UI. Kdo ještě nezná, tak ve zkratce můžeme říci, že se jedná o nadstavbu, která odstraňuje hlavní menu. Tady seznam veškerých aplikací, ten zde rozhodně nenajdete. Není zde žádný vstup, žádným tlačítkem či ikonkou ve spodní části. Vše se tady odehrává na pohotovostních obrazovkách a v podstatě můžeme říci, že se jedná o takový Apple styl, kdy máte všechno na obrazovkách a pohybujete se mezi nimi horizontálně. Jak si můžete všimnout, tak nyní mám k dispozici pouze 3 obrazovky, jelikož veškeré ikonky jde složkovat a lze tedy dosáhnout toho, že všechny aplikace, pokud jich nebudete mít v telefonu samozřejmě například 100, lze vměstnat na jednu obrazovku. Kdo však má radši čistší obrazovky, může si libovolně přidávat další obrazovky, jejich počet je ale omezen, maximálně jich můžete mít 9, lze si však nastavit, jaká má být právě ta domácí, na kterou se vrátíte po stisku domovského tlačítka. Obrazovky se zase vyrušíme a vrátíme se na tuto hlavní domovskou obrazovku, kde se nachází jakýsi domácí widget Huawei, který kombinuje informace o aktuálním času, počasí. Zde se nachází také výběr vašich fotek, vždy si zvolíte, jaké album se má promítat a zde se promítají vaše fotky. Dále zde jsou ještě 2 oblíbené kontakty, což se hodí například pro vaše přátelé či rodinné příslušníky, kterým nejčastěji voláte. Posledním prvkem u tohoto widgetu, který si můžete i lehce překonfigurovat, je ještě hudební přehrávač. Místo na další widgety ještě zůstává, zde například dole máme widget vyhledávání, ale můžete si samozřejmě přidávat widgety další. Klasickým podržením prstu na jakékoliv prázdné ploše, vybrat můžete tapetu, případně si můžete zvolit také přechody, kterých Huawei nabízí hned několik, takže můžeme si například ukázat, že jsou poměrně efektivní, toto je přechod zmáčknutí. Podíváme se ještě na nějaký přechod. Můžeme si vybrat například perspektivu. Tento styl jistě znáte i z jiných telefonů, kdy jedna stará obrazovka mizí a nová se objevuje. Vrátíme se klasický přechod, ke kterému se osobně já vracím, neboť je nejrychlejší, nezdržuje vás žádná animace a okamžitě jste na další ploše. Kromě přechodů si samozřejmě můžete vybrat widgety, kterých Huawei připravilo poměrně dost. Stačí pouze widget přidržet a přesunout na plochu, na kterou chcete. Zde si akorát vybereme město, jakož jsme si zvolili widget s dvěma světovými časy a během pár vteřin máte widget na svém místě. V případě odstranění stačí prst na widgetu přidržet, hodit do koše a widget je v okamžiku pryč. Jak jsme již řekli, tak ikonky můžete v
vměstnat do těchto složek, ty můžete následně pojmenovat, případně nechat zcela bez názvu. Opět není to nic těžkého, stačí pouze ikonku vzít, přejet na jinou ikonku a v tu ránu zde máme složku, která zatím má jen takový provizorní název jako složka 1. Pokud chceme ikonku opět vyjmout, stačí tak to vytáhnout. Vše je otázka několika vteřin. V souvislosti s ikonkami mám zde jednu připomínku. Celá nadstavba mění prostředí a mění také ikonky. Některé velmi výrazně a může se vám stát, že budete zejména v prvních týdnech používání telefonu tápat, kde se jaká ikonka nachází, případně budete hledat tu a tu ikonku, na kterou jste zvyklí ze svého staršího telefonu a Huawei Ascend G700 nebudete moci nalézt. Typickým problémem a příkladem může být například ikonka ciferníku. Věřte nebo ne, nachází se na této obrazovce zde přímo vlevo. Huawei si rozhodně mohl dát lepší práci s jejím zpracováním, která by více odpovídala právě informační hodnotě o tom, že se jedná o vytáčení čísla. Například hudba má ve své ikonce kompaktní disk a také není úplně ideální zvolení tohoto motivu, neboť při rychlém průjezdu obrazovkami snadno přehlednete, že se jedná právě o nastavení, respektive vstup do hudebního přehrávače. Paradoxně méně přehledná je ikonka také vstupu do nastavení. Ta se sice spoléhá na tradiční a všem dobře známé ozubené kolečko, nicméně zde je jeho design značně modernizovaný a zase se vám může stát, že při hledání nastavení jej jednoduše přejedete. V tomto ohledu tedy musíte brát na paměti, že je vzhled a design celého prostředí do značné míry změněn a bude vám chvilku trvat, než si na nové ikonky a nový styl zvyknete. Samozřejmě jde ale o zvyk, takže si myslím, že po delší době se orientace v telefonu stane mnohem příjemnější. Přejdeme k informačním lištám. Ta je poměrně klasická, nabízí zde samozřejmě všechny zmeškané události, další podrobnosti se vrství samozřejmě pod nejnovější událost. Nechybí ani druhá lišta s nastavením, do které se dostanete buď přepnutím pomocí tlačítka v samém pravém rohu, případně Huawei ponechal gesto dvou prstů, kterým stáhnete rovnou tu druhou lištu a můžete si zde nastavit například připojení k Wi-Fi, Bluetooth, nastavit si JAS, případně zkontrolovat přesný stav baterie a také zde přímý vstup na Google+. Vraťme se zpátky, podíváme se také na zpracování podoby naposledy spuštěných aplikací. Ta se vyvolává dlouhým stiskem tlačítka vyvolávání kontextové nabídky. Kdybyste podrželi dlouho tlačítko s domečkem, dostanete se do Google Now. My se chceme ale podívat spíš sem, zde máme již klasický seznam, který můžeme tahem takto snadno umazávat, případně ho projíždět a tahem všechno případně zavřít, aby jsme nemuseli vymazovat jednu po druhé. Zavřeme touto ikonkou, jak si můžete povšimnout, chvilku to trvá, ale za chvilku je hotovo. V této nabídce se také nachází stav operační paměti. Můžeme si povšimnout, že po zavření aplikací máme využito 538 MB, 1450 je stále volných pro další aplikace. Do hlavního menu se nyní samozřejmě nepodíváme, neboť zde není všechny. Důležité funkce se nacházejí na těchto třech plochách. Seznam kontaktů je v celku běžný, je provázán se službou Google+, takže máte i hned přehled o tom, co se děje na té sociální síti. Synchronizují se fotografie, takže pokud máte vše správně propojeno a nastaveno, je vlastně váš telefon seznam i hned připraven k použití a přehledný. Přejdeme ke zprávám, ty se vrství do konverzací, jejich přehlednost je klasická, zde Huawei prostředí nijak zvlášť neměnilo, co však Huawei změnilo, bylo i klávesnice, což mi ovšem už nepřijde tak úplně ideální, neboť se zde na hlavní QWERTY klávesnici, respektive české QWERTY klávesnici, se nenachází čísla, jak je většinou běžné, tak první řada písmen byla obohacena o druhotný znak, kde jste mohli rychle napsat také číslo. To není možné nyní. Naproti tomu se zde nachází další druhotné znaky, jako například pod písmenem T se nachází písmeno T, což si myslím, že není úplně nutné. Přeci jenom písmeno T nepíšeme tak často a bylo by lepší, kdyby Huawei ten první řádek obohatil spíše číslicemi, které používáme častěji. Pokud tedy chcete psát čísla, je nutné si přepnout na druhou klávesnici, kde se nachází jak čísla, tak speciální znaky. To psaní trošku zpomaluje. Při vytváření zprávy nechybí smajlíci a také odpočítávání napsaných znaků a případně informace o počtu zpráv, do kterých se
do kterých se váš tax rozdělí. Pojďme se podívat na kalendář. Ten Huawei mírně vylepšil, což rozhodně kvituji, neboť samotný kalendář od Google je ve verzi 4.2, celkově ve verzi Jelly Bean, hůře zpracovaný a hůře přehledný, zejména pokud se jedná o týdenní kalendář. Huawei přidává také roční náhled, měsíční náhled se využívá velkého displeje a například pokud vyberete nějaký den, který je vždy označen modře, máte ve spodní části displeje už přehled, co se ten den děje. Týdenní náhled už je ale méně přehledný. Zde se tolik toho nedozvíte, takže je mnohem lepší si zobrazit den, případně agendu, kde je všechno pod sebou a přehledné. Kalendář tady máme za sebou a můžeme se jít podívat na další funkce. Můžeme zůstat u organizace času. Huawei přidal praktický správce souboru, který pomocí dvou karet mění přehled, pracuje to i s interní pamětí, případně s pamětí na externím úložišti. Nechybí hodiny, případně také stopky, časovač či světový čas, což se jistě může hodit. V nástrojích nalezneme počasí, ze kterého vychází widget, o kterém jsme mluvili před malou chvílí. Kalkulačka, nechybí také poznámky či záznamník zvuku. Huawei předinstaloval také aplikaci Kingsoft Office, která je zde přítomná v plnohodnotné verzi. Takže můžete vytvářet nejen dokumenty Word, ale také Excel či PowerPoint. To je rozhodně klad telefonu, neboť některé i dražší modely nenabízí plnohodnotný balíček a práce s dokumenty vyžaduje stažení jiné aplikace, častokrát i placené. Nechybí ani Google služby, jak si můžete povšimnout, tak Huawei se radši spolehá na vlastní a všechny Google služby dal do jedné složky. Takže pokud hledáte Gmail, Chrome, případně mapy nebo vstup na Google+, vše najdete pod touto složkou základu, nic se vám však nebrání jednotlivé aplikace za složky vyjmout a umístit je na praktičtější a viditelnější místo. Podívat se můžeme také do hudebního přehrávače, ten se v modelu Ascent G700 nachází ve dvou exemplářích, jeden je samozřejmě od Google, ten je klasický, který najdeme ve většině telefonů. Tím se nějak příliš zabývat nebudeme, půjdeme spíš do přehrávače, který připravil Huawei. Ten je po stránce designu poměrně schopný. Zvukovou reprodukci už jsme řešili ve části s hardwarem. Přehrávač nabízí zobrazení alba, případně dalších doplňkových informací. K dokonalosti nám může chybět možná hlubší nastavení, protože zde chybí například equalizer, tedy musíte se spolehnout na to, že telefon bude hrát tak, jak si představujete, neboť nastavení zvuku zde umožněno není. To už jako řeší stažení například jiného přehrávače. Hudební přehrávač opět opustíme a podíváme se například do galerie. Ta se dělí na alba, případně si to můžete změnit na lokality, pokud samozřejmě k fotografiím přiřadíte vaše GPS souřadnice, případně si můžete všechny fotky rozdělit do časových alb a po jednotlivých měsících je prohlížet. Prohlížení fotografií pak už je klasické, máte možnost také mírné editace, jako je oříznutí fotografie, případně otočení, pokud ji vyfotíte v jiném úhlu pohledu, než by bylo ideální. V telefonu se v základní nabídce nenacházejí žádné předinstalované hry, nicméně nic vám nebrání si hry stáhnout, výkon telefonu je poměrně dostačující a rozhodně si zahrajete i lepší 3D tituly. Prohlížeč telefonu je také poměrně schopný a svižný, můžeme si zkusit načíst mobilní verzi MobileNetu. Vidíte, že je otázka chvilky a pohyb v prohlížeči je vcelku plynulý, když je stránka celá načtená, samozřejmě když se načítá, tak chvilku trvá, než můžete plynule přecházet, než se dostou všechny obrázky a tak podobně. Představovat si e-mailové klienty asi není potřeba, zde všechno funguje při starém jako na jakémkoliv telefonu s operačním systémem Android, tady synchronizace je automatická, ovšem jste informováni ve stavové liště, o které jsme mluvili před malou chvílí. V části se softwarem se ještě můžeme podívat na to, jak si telefon poradí s nastavením. V nastavení vás asi nic překvapivého nečeká, možná pouze fakt, že v bezdrátových sítích nenaleznete NFC, což je poměrně škoda. Huawei tento čip stále ve svých telefonech ignoruje a nenalezneme ho ani v této střední třídě. Co však stojí za zmínku jsou zvukové profily. Ty jsou na telefonech s Androidem u zavedených značek většinou opomíjeny, ale
právě od asijských výrobců se dočkáváme jejich návratu. Máme se tedy čtyři klasické profily, které si můžete nastavit. Nastavit si například, aby byl profil tichý, případně aby zvuky vydávaly kontakty a například ne tlačítka a tak podobně. Pokud znáte profily ze starých telefonů, určitě to pro vás nebude nic nového. Druhou věcí, ke které jsem se chtěl v nastavení dostat, je plánovač zapnutí a vypnutí. Opět funkce, která není součástí každého telefonu s Androidem. Můžete si nastavit, v jakých dnech se má telefon automaticky zapnout a vypnout. Například tedy nativně je zde přednastaveno, že se každý všední den telefon v 8:30 vypne a v 7 hodin se opět automaticky zapne. Což se může hodit například v případě, že chcete šetřit baterii a nemuset nabíjet právě každý, v podstatě každý den, jak jsme si řekli již v úvodu dnešní recenze. V případě aplikací se ještě podíváme na fotoaparát, ten nabízí rozlišení 8 megapixelů a automatické ostření a samozřejmě také přisvětlovací LED diodu. Prostředí fotoaparátu je vcelku klasické, nabízí rychlé nastavení režimu, nechybí panorama či HDR. Můžete si také vybrat efekty, jako je negativ, voda, můžete fotit černobíle či v sépiových odstínech. V hlubším nastavení naleznete samozřejmě také volby rozlišení. Kromě 8 megapixelů si, jak můžete vidět, můžete vybírat také širokouhlé formáty, v nich jste omezení maximálně 6 megapixely, případně také nižším rozlišením. Můžete si zvolit samozřejmě další nastavení, jako je hodnota ISO, časovač, kvalitu snímku. Zde určitě doporučuji nastavit alespoň velmi jemnou, tedy tu nejvyšší, protože, jak si teď posledně řekneme, výsledky telefonu nejsou nijak dechberoucí a i za dobrého počasí, ačkoliv se na displeji zdá, že fotka vypadá velmi pěkně, tak posledně na počítači zjistíte, že chybí detaily a nějaké ty drobnouké detaily, například u těchto stromů, jsou spíše rozmazané, což si ovšem prohodněte už samotné recenze, kde budou fotografie samozřejmě přeloženy. V souvislosti s fotoaparátem ještě zmíním, že dokáže natáčet Full HD video, což se určitě hodí a což je ve střední třídě lehký nadprůměr. Veškeré rychlé funkce jsou zde k dispozici, jako je přetočení fotoaparátu, tedy okamžitě začneme používat čelní kamerku, která má rozlišení 1,3 megapixelu. Také zde máme nastavení blesku a rychle můžeme přepnout na nahrávání již zmíněného videa. Vrátíme se tedy zpátky do prostředí a tím jsme se vyčerpali softwarovou část telefonu. Softwarovou částí jsme se dostali na závěr dnešní recenze mobilního telefonu Huawei Ascend G7 Seta. Je tedy nejvyšší čas nějaké to zhodnocení a bilancování plusů a mínusů. Model Ascend G7 Set je rozhodně povedeným kouskem, který potěší, nebo alespoň mě potěšil, svými rozměry, které jsou sice větší, ale telefon stále díky zaoblným hranám dobře padne do ruky. Své tomu přispívá i zadní strana, která je měkčená a telefon díky ní nejen pohodlně drží, ale také nevyklouzne, což je jistě praktické a nedocenitelné. Líbí se mi také displej, který se Huawei povedl, 5-palec, IPS panel a slušné rozlišení, které vytváří více než dostatečnou jemnost, je ve střední třídě stále spíše je v ojedinělý, výrobci buď to odbydou rozlišení, případně právě pozorovací úhly způsobené nekvalitním panelem. V tomto případě se toho Huawei ale vyvarovalo. Ohledně hardwareu si také nelze stěžovat, telefon je dostatečně výkonný, prospívají mu 2 GB RAM, díky kterému se telefon nezadýchá, vše běží plynule, nic se neseká, můžete spouštět aplikace náročné, kolik chcete, nemusíte se tady trápit nějakým ukončováním, jako je ve střední třídě obvyklé a co trápí právě uživatele levnějších telefonů. Na druhou stranu je potřeba zkritizovat fotoaparát, kde Huawei zřejmě šetřilo, sice použilo 8 megapixelový snímač, ostření nechybí LED dioda, máme zde také podporu Full HD videa, jenže výsledná kvalita je opravdu podprůměrná, určitě bych ji zařadil až pod Xperia L, která se také nachází ve střední třídě, ale její snímky jsou zejména po aktualizaci lepší. Zde tedy Huawei ztrácí a pokud hledáte telefon s důrazem na fotografické schopnosti a rádi byste jej využívali právě na zaznamenávání vašich aktivit po celý rok, tak se spíše ohledněte po jiném modelu, neboť Ascend G7 Set by vás nemusel úplně uspokojit. Pokud jsme u záporů,
Rozhodně musím zmínit neustálou ignoraci ze strany čínského výrobce ohledně technologie NFC, která se stává standardem i ve střední třídě, u některých výrobců i ve třídě nižší, nicméně zde se stále nevyskytuje, totéž platí o LTEčku, které zde také chybí a které by mohlo mnohým z vás chybět, jak si můžeme povšimnout například z diskuzí, kde si stěžujete na to, že telefony LTEčko nemají, byť se u nás začíná rozšiřovat. Zde se třeba nutné spolehnout pouze na 3Gčko, tedy maximální rychlost v přenosu HSDPA. Na druhou stranu zde máme ale povedené prostředí, které je dobře optimalizované. Je zde sice kontroverzní nastavba Emotion UI, kterou Huawei do svých telefonů v posledních 2 letech implementoval. Ta nemusí každému vyhovovat, to je pravda, nicméně jde o zvyk a dobrá optimalizace může způsobit, že si ji oblíbíte stejně jako jakoukoliv jinou nastavu od jiných výrobců. Přejdeme k ceně. Aktuálně se Ascend G700 na našem trhu prodává za zhruba 6400 korun. Cena mírně klesá, telefon je u nás v prodeji již zhruba 2 měsíce. Začínal okolo 7000, to znamená nějakých 500-600 korun za 2 měsíce spadlo. Na druhou stranu zde máme poměrně silnou konkurenci a ačkoliv by po sečtení plusů a minusů Ascend G700 vycházel jako nadějný přístroj střední třídy, který by uspokojil všechny hledající telefon s velkým displejem, solidní výbavou a příznivou cenou, mohl být adeptem na koupy, konkurence mu jistě nedá spát a bude to mít hodně těžké, aby se prosadil. Vypíchnout můžeme například LG Optimus L9 druhé generace, to má sice menší 4,7 palcový displej, ten by ale stále mohl vyhovovat požadavkům právě zákazníkům, kteří hledají velký displej. Naproti vyvážení menšího displeje je určitě podpora NFC a také přítomnost infračerveného portu. Z LG si tady můžete ovládat domácí elektroniku, což bylo doposud v podstatě výsada pouze dražších telefonů, které jejich cenovka přesahuje 10 i 12 tisíc korun. LG je také levnější než Ascend G700, a to zhruba o 500-600 korun. A to už je opravdu na zvážení, zda dáte přednost LG, což je přeci jenom v našich končinách zavedenější značka, nebo zvolíte čínské Huawei. Dalším konkurentem je čínské ZTE, které nasazuje svůj model Grand S Flex. Ten je sice dražší, zhruba 800 korun, na našem trhu se prodává za 7200 korun, nabízí však například podporu LTE. O něco silnější baterie, která se pozitivně podepisuje na výdrži, což je v podstatě také jistý menší zápor Ascendu G700, jehož výdrž není úplně ideální, jenže na druhou stranu v dnešní době je málo který telefon, který by nás výdrží oslnil. K záporům zmíněného ZTE můžeme si počíst starší Android, pouze 4.1 Jelly Bean. Na druhou stranu rozdíl mezi 4.1 a 4.2 je pro mnohé uživatele v podstatě zanedbatelný a je tady otázkou, za to brát jako výhodu nebo nevýhodu. V každém případě je to konkurent přímo s 5-palcovým displejem o HD rozlišení a bude tady v podstatě záležet už na vašich sympatiích dané značce, případně na vzhledu telefonů a také ještě pokud hledáte telefon s podporou LTE, pak vaše volba padne spíše na zástupce od ZTE. To bychom měli konkurenci s operačním systémem Android, nicméně nabízí se zde i poměrně hodně silná konkurence s konkurenčním systémem Windows Phone 8. Na mysli mám samozřejmě Samsung Active S, který v tomto měsíci výrazně zlevnil a například u operátora O2 se jeho cena dostala pod 5000 korun, což je velmi zajímavá nabídka. Active S totiž nabízí 4,8-palcový HD display, řekněme tedy v podstatě srovnatelný display právě s Huawei Ascend G700. Jeho kvality jsou naprosto špičkové, jak pozorovací úhly, tak čitelnost na venkovním sluníčku. A kromě lepší ceny, určitě oproti Ascendu boduje mnohem lepším fotoaparátem. Jehož výsledky jsou sice ne úplně špičkové, ale více než dostatečné a Ascend rozhodně zaostává. K dobru Samsungu lze také připočíst systém a jeho optimalizaci. Ačkoliv jsem ji na Ascendu G700 chválil, tak prostředí na Windows Phone vyšší kategorie, kam se Active S byť teď už aktuálně za nízkou cenu řadí, patří k tomu lepšímu a prostředí zde na něm rozhodně nezasekáte. Tolik tedy konkurence, kterou tedy, jak vidíte, Ascend G700 má poměrně početnou a uvidíme, jak se mu na našem trhu bude dařit a jak samozřejmě bude klesat jeho cenovka.
To už je ale z dnešního videopohledu na Huawei Ascend G700 všechno. Já vám tímto děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště u videopohledu na mobilenet.cz. Na viděnou.